Before the Clash. A máme tady Michálek versus Corleone a Bukis. Tam jednoznačně držím Michálkovi palce. A Nathan versus Chára. Tam jednoznačně držím Nathanovi palce. Pojďme na to. Přátel. O, jsme někde jinde, jsme venku. Totální pohodička. Nice. Dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska jsme ale s kluky na terase, na takovém staronovém místě. Před 2 lety jsme tady vysílali dneska už legendární beat. Je prostě on se snaží tvářit strašně drsně a sedí tam zhrbený jak největší somrák. Půlka z nich sedí zhrbený jak somráci. Až na Nathana, na Cháru, a Michálek tak na půl, tyjo. To je hrozný, když sedíš takhle jako Quasimodo, tyjo. To je jako člověk, který celý život nosil takhle z trubky. No na. Výfor mezi Kolesem a Lukášem Krylem. Máme tady krásný výhled na celý Václavák. Takže... Tak hlavně, ať někdo někoho nezhodí dolů. Jo, prosím. Si to užíváme. Nevšední je i počet mých dnešních hostů. Mám jich tady 5. Většinou bývají 2 nebo třeba 4. Dneska jich je tady 5. Mám mega tady cringe. Honzo Michálka. Honzi, ahoj. Ahoj, děkuji. A jeho 2 soupeře, Patrika Corleoneho. Zdravím, ahoj. A Bukyho. Zdravím, ahoj. A... Ježíš, to je tak prostě trapný. Hraní si s těma značkama, víš? Já nevím, jako... Prostě, já to řeknu takhle, já můžu vydělat 100, 200, 300 tisíc měsíčně a stejně půjdu a v klidu, v pohodě si koupím v Tesku tričko, FNF-ko, který mě bude stát 150 korun a budu víc happy, protože na něm budu mít Hvězdné války nebo něco, než nějaký Balenciaga, Gucci, kraviny. Neskutečný, neskutečně zbytečně podle mě vyhozený peníze. Samozřejmě je to každýho věc, každýho rozhodnutí, kam ty svý prachy nacpe. Ale pochybuju, že tadyhle Don Pablo, teda Corleone, Don Corleone, more má takový prachy, aby s nima takhle flexil. Sorry, pochybuju o tom prostě. Sorry, jako, jo. Nevím. Druhý zápas je tvořený Jirkou Charyzanem a Christianem Nathanem. Vítám vás tady. Dalším naším partnerem je spolek Dortem proti rakovině. Ten pomáhá dětem léčícím se s rakovinou. Nice. Tentokrát... Toto je to nejlepší, co z Clashe vůbec vylezlo. Dortem proti rakovině. To je absolutní pecka. Celou pomoc, všechny finance, které my s našimi bojovníkama, ale hlavně s váma, s našimi diváky vybereme, budeme směřovat na pomoc malé Leontýnce, která se právě s rakovinou léčí. Takže pomoci... Vás všechny poprosím... Čekněte to QR kód, taky tam něco pošlete. To je na dobrou věc, to je OK. QR kódu, který dole vidíte, můžete přes svoji mobilní aplikaci nebo internetové bankovnictví poslat jakoukoliv libovolnou částku. Pay-per-view budeme spouštět už zanedlouho, takže kdo nekoupil lístky, ty se vyprodali velmi rychle, tak může celý gala večer sledovat skrze naše pay-per-view na clashofthestars.tv. Jako vždycky to bude zážitek a myslím si, že nejenom já, ale... Si piže, jo. Budeme se koukat. Já to tady budu komentovat zase live na streamu. To víš, že ano. Na tuty. Všichni naši bojovníci a fanoušci se na to velmi, velmi těšíme. Tak já už se teď posunu k našim dnešním hostům. Všichni už zápas v Clashi minimálně jednou měli, to znamená nějakým způsobem jsou našim divákům známí. Já se vás pokusím, pánové, nějak ve zkratce představit, říct, odkud by vás mohli diváci znát. Pokud mi opravíte, doplníte, tak budu jedině rád. Honzi, ty jsi influencer, primárně TikToker i podcaster částečně, už pár podcastů si vedl, že jo? Už bývalý, jo? Známá tvář, bojoval si už na prvním Clashi, úplně na tom... Hej, já jsem zvědavý na ty životopisy těch mladých rádoby influencerských hvězdiček. Víš, až ti přestanou fungovat ty socky a všecko a zjistíš, že resaily čínských parfémů nefungujou, tak budeš mít ten životopis, tyjo. 3 roky TikToker, 200 tisíc odběratelů, 2 roky YouTuber, rok a půl podcaster... 2 roky streamer na Twitchi, profesionální gamer. A co byste u nás chtěl dělat? Můžu vám nabídnout místo prodavače. Já bych chtěl dělat manažera. Prvním na tom historickém dneska. Tehdy si knockoutoval kluka bez trika. Dneska mením, ale bez trika. Takže takhle bych tě představil. Nevím, jestli něco přibylo od té doby, jestli se věnuješ něčemu jinému ještě. Asi ne.
Asi nechal bych to radši tak. Takže když vystají šlepějí sportovec a bojovník kleše. Tvými soupeři, dvěma soupeři, vysvětlíme si podle jakých pravidel, jsou Patrik Corleone a Buky. Patriku, ty jsi taky známý streamer z TikToku, podnikatel z Brna, měl si zápas na 6. gala večeru s králem Pablo. A ty Buky, ty jsi měl už dva zápasy. No, proč neřekl, jak to dopadlo? Dostal vypleskáno. To jsem nečekal, hej, od kohokoliv. Od kohokoliv bych čekal cokoliv. Tady jsem nečekal, že Corleone dostane vypleskáno od Pabla. Fakt, tehdy to bylo hodně překvapení. Vlastně, pokud se nepletu, jsi účastníkem prvního zápasu 2-1, že jo? Tam jo. Se tehdy se střelcem Dáňou porazili Filipa Roubíčka. Jinak influencer, herec, myslím si, mladá nadějná tvář a mladá hvězda na vzestupu. Čemu se věnuješ teďka třeba ještě kromě trénování? Tak vlastně věnuju se jsem zahradník, zahradničinu, zahradník u táty, tak se věnuju zahradničině. Výborně. Jirko, my se známe dlouho. Tak když jsi herec? Jo, okej, jasně. Jirka měl zápas na druhém gala večeru na dvojce proti Radimu Volákovi. Ty jsi podnikatel z Ostravy, majitel několika barbershopů, dlouhé roky ses ty, potažmo tvoji barbři starali o můj sestřih a těším se, že se ostříhám u tebe opět před gala večerem ve čtvrtek. A Nathan, vlajko. Já si tak říkám, jak je to zlatý, holit si palici. Víš, já sice jako vlasy mám, ale říkám si, jak je to zlatý si tu palici holit. Protože tolik, kolik já ušetřím za barbra. Tak minimálně dvakrát tolik jsem utratil za techniku tady ve studiu. Takže zase jsem moc neušetřil, ale chápeme se. Taková loď slovenská, ortodoxní wrestler z Trnavy, Spartakus Fight Gym, bojovník, máš zkušenosti jak z oktagonu, tak z Fight Night Challenge, tak z kleše, jsi influencer, účastník několika různých reality show a myslím si známá tvář a tentokrát se vrací zpátky do kleše v zápase proti Jirkovi Charizanovi. Panové, jaká byla odezva na to, že máte další zápas? Jaká byla reakce vašeho okolí, rodiny, přátel? Jirko, začni. Tak u mě, já jsem si měl připravovat připravoval jsem se na jinou soupeře, takže já jako tím, že vlastně jsem ten soupeř změnil. Na koho? To asi nebudu říkat, ne? Klidně řekni. Jo, připravoval jsem se vlastně na instagramového boxera u nás v Ostravě, tam Wernera, jo, Váčka. A jako tím pádem, když byla ta změna, tak každý mi psal, proč, jak, jo, proč ta změna, jo, on z toho vycouval. Jo, říkám, ne, prostě tam vedení kleše jako dalo mi jinou soupeře, já jsem to přijal a tím pádem je ten zápas tady tenhle a jdem do toho, takže. Znamená, že vlastně okolí vědělo, že se na zápas chystáš, jo, původně proti jinému soupeři. Přesně tak. Teďka máš soupeře Nathane, co ty? My jsme o druhém zápase u nás. Nathane je hodně sympatický. Ale když sedíte takhle proti sobě, nebo když jste se viděli už na tiskové konferenci, nějaká ta sportovní rivalita už tam roste? Jako z mojí strany ne. Jo, zatím. Tak proč spolu do zápasu? Já myslím, že tohle, že Clash of the Stars je vyřizování účtu mezi celebritkama. Jako zatím to tak není, ale jako snažím se do hlavy dostat prostě před tím zápasem, tu nevraživost teďka, jo? Jako prostě ať do toho zápasu. Samozřejmě skončí zápas, jo, podáme si ruce, můžeme zajít na pivo, jo, ale snažím se teďka do zápasu prostě, jo, je to soupeř momentálně, takže. To, že tam není nevraživost, se nedá říct, ale úplně o tobě Honzi s Patrikem. Vy jste nějakou menší rozepři spolu měli, tak víceméně vznikl i ten zápas. Pokud se k tomu nachomítnul, tak... Já to vidím fakt jako na velmi tichý, velmi poklidný before, protože úplně vidím, jak se tady borci zbejčej a ta židle letí dolů přes to sklo a někoho tam dole mázne. Trošku náhodou, máme tady speciální zápas, je to 2v1, ale takzvaně tag team. To znamená, že nepůjdou na Honziho kluci najednou, ale budou se moci na ně střídat. Jeden z nich bude s Honzím bojovat, druhý musí být v kleci, držet se pletiva ve svém rohu. U klece ve svém rohu. A pouze pokud si plácnou, tak se můžou vystřídat. Zápas nemá časový limit, bude ukončen pouze ukončením jednoho nebo obou bojovníků, takže která strana vyhraje, ať už KO nebo submise. Takže velká výzva pro tebe, Honzi. Jak to vzniklo? Vy jste tam nějakou teda menší rozepři s Patrikem měli? Jako jak zrovna s ním?
No tak víš, že já jsem chtěl nějaký zápas, prostě teďka jakože nějaký v úzovkách fany, teď to je docela zpětně lituju. Ale vlastně já jsem s Patrikem byl na tréninku, na jednom, když měl s Pablem. No, že jo, domluvili jsme se, jakože za trénink samozřejmě něco dostanu a pak tam byly různý rozepře, ale nebylo to jako nic obřího, jakože bychom se museli zabít nebo tak. Jenom když jsme vymýšleli ten zápas, tak mě to tak napadlo, že nemůžu mít dva stejně dobrý soupeře jako já, že jo, protože to by bylo úplně f***. Tak mě napadlo do mě, pak jsem viděl výzvu, jak točí Buky, že jsem z tak jsme hodili Buky se. Mám na to stejný názor, jako ten beef není úplně tak velký, jak jsem měl třeba s Pablem. My jsme se jakoby nepohodli v něčem, přišla nabídka na ten zápas, tak jsem ji vzal. Já, jak říkám, já vnímám Honziho tak, jako dobrý, pohybově nadaný borec, má dvě výhry v kleši, co si budem, asi jakoby bude nadanější než mi, lepší, ale rozhodně to není zase takovej nějaký zabiják, bys měl žil strach nebo něco, to rozhodně ne. Viděl jsi kurzy na Fortuně? Viděl jsem kurzy na Fortuně a to jedno, ale víš co, jo, třeba klec je klec, ale Honzi mi vůbec nepřipadá tak, že by jako z něho měl mít někdo strach nebo něco, to vůbec můžu prohrát, neříkám, že ne samozřejmě, ale vůbec. Já bych řekl, že to je celkem jako jednoznačný, jo, tam bych neřešil můžu prohrát, prostě prohraju. To nemám nastavený tak, jako že Honzi Michálek, ty vole, automaticky prohra, rozhodně ne. Buky, ty jsi takový už specialista na zápasy 2-1, jdeš do druhého zápasu ze dvou, které jsme uspořádali. Co nějaká taktika? Už mluvili jste o tom spolu? Trénujete spolu? Jo, na tréninku. Co nějaká taktika? Tentokrát se zkusím nesložit po první 20 vteřinách. Jsme byli spolu, domlouvali jsme se vlastně tak nějak trošku, jak to bude probíhat, ale ještě si řekneme, veď, jak to... Jako, ještě... jako takhle, kdo půjde první, víš, nebo kdo půjde druhej? Já jsem chtěl zamířit, jestli už tady to máte vyjasněné? Nemáme to ještě úplně vyjasněné. Úplně ne. Ale, zápasem, ale vypadá to, jakoby, že možná na 90% půjde Buky z první. Já jsem právě slyšel, že chceš, že jde Buky z první, že se bojíš. To není o tom, ne, to není o tom, Chce jít první, jasně, nebudu ti lhát, že tady... Že hej, jako Corleone se tváří jako strašný drsňák, neskutečný mafián a přijde mě takovej ten, hele, ak se někdo urazí nebo ne, tak prostě je to jako vystylovaný gopník style, jo. To prostě jako... Tam není trošku nějaký gameplan, ale uvidíme. Co nějaká taktika ve smyslu, protože vy se můžete střídat pouze, když si plácnete. Mm-hmm. A ta klec je poměrně dlouhá, má 8 metrů průměr, to znamená, když se bude Honzimu dařit ten zápas držet na druhé straně, tak se nevystřídáte. Co právě toto, nějaký ten pohyb a snaží se bojovat u toho... Já právě proto bych to větší paragrafový máslo prostě neposílal jako první, že si on si ho zatáhne na druhou stranu klece a tam ho skřípne jak v medvědí pasti nějaké, tak si neplácnou a končí to během 20 vteřin, 10 vteřin, jo, jako chápeme se. Tvého rohu, tady to taky nějak máte v hlavě? Tome, já tam nejdu před výsportovní výkon, já se tam jdu pobít, buď... Jasně, jo, proč tohle to vždycky slýchám od čokoládového bratrstva? Já se tam jdu dorvat, já se celý život biju na ulici, ty nepochopíš, teda bije a podobně, no ty jo. To vyjde nebo ne. A tam budu buď minutu a buď za tu minutu prostě vyhraju nebo prohraju. Vím, kde jsem udělal chybu s Pablem, byl jsem špatně nastavený v hlavě, s váhou jsem bojoval, jo, měl jsem 92, musel jsem zahodovat na 8-4, teď mám 8-6, takže úplně v klidu. Ty jsi byl špatně nastavený v hlavě, ty jsi nebyl vůbec natrénovaný hlavně, ty jo. Atmosféra lidí, pohltilo mě to, teď jsem na to prostě jinak připravený, jinak nastavený, jo. Tady tu přípravu jsem prostě podcenil, teďka prostě trénuju. Samozřejmě ty tréninky nejsou tak intenzivní, jak jo, kdybych byl nějaký profík, takže za 2 měsíce nedoženu to, abych prostě byl nějaký mega fighter nebo mega sportovec, takže ta taktika je jasná, prostě minuta, půjď já nebo on. Jo. Buky, kdyby jsi měl teda jít první, což tak vypadá, že asi půjdeš, věřil bys jít na zápas proti Honzimu, i kdyby jsi měl jít prostě 1-1 bez střídání, šel bys do toho fightu? Tak pozor. Do toho fightu bych šel, protože si na něj věřím. A co se jak směješ, vole? Nic, že je to... Já se nedivím, že se směje, tyjo. Ach jo. Se mi furt vysmíváš. Tak ne asi. Filipa, ty vole, roubíčka, že by si to s ním dal jedna vedna. V pohodě, já to povídej. Určitě se ho nebojím. Viděl jsem jeho zápas, je dobrý. Ale taky vím, že... Což ví i Honzi, co jsem jako zjistil, že... Jsem d***l, že vydržím rány. Že jen tak mě nikdo nevypne. Je pravda, no. A s tím má spojitost hodně i Fed. A Fed říkal si, že chceš dělat testy, jo. Takže testy budou před zápasem. Okay. Škoda, že nejsou testy nějaký na tom, tyjo. Pojde, to si dám před zápasem. To je škoda.
No. A co teda tréninky? Pojďme rozdílnout trošku tréninky. Ty máš už třetí zápas před sebou, jo. Že jo? Liší se třeba nějak to složení? Já vůbec absolutně nechápu, že někdo má potřebu nějakých stimulačních látek. Jo? Fakt to nechápu. To prostě i ten blbej kratom. Není jenom blbej kratom. Jo? Ta závislost z toho, s tím a na to může být fakt velmi problémová. Žení toho týmu, s kým trénuješ? Tým mám prakticky stejný, akorát víc trénuju s Vitalem ještě, než jsem trénoval. To máme třikrát do týdne, jako s ním trénuju, ten mě bije šíleně. Teďka má zápas 14.5. na Heroes Gate, takže všichni tam. A jinak, no, asi ne, je to prakticky stejný. Mín trénuju teda sám a naučil jsem se víc. Úplně jako můžu se tady nepřijde mu blbý u jedné bojové organizace dělat reklamu na druhou bojovou organizaci. To mě přijde takový jako... Že jsem předtím chtěl být co nejvíc jako v gymu a pak ty tréninky ani nestály za to. Ale teďka trénu a dávám si i RSD, jako sauničky a tady ty věci, takže... Řešili, že jsi byl minule přetrénovaný, že jo? Že jsi nějak skolaboval dokonce, že to nevypadalo... Sanitka mě odvezla, no. Ten odpočinek je důležitou součást tréninku. Jo. Co kondice? Ten zápas regenerace. Bez časového limitu. Může se stát teoreticky, že se na tobě kluci budou střídat a ty tam prostě budeš pořád bojovat. Znamená to, že kondici máš na takové úrovni, že tam budeš třeba hodinu, anebo spíš budeš ukončovat zápasy co nejrychleji. Tak ono to je prostě fízu, jako neudělám lepší než dva lidi ještě, kteří se můžou odpočívat, to je prostě nemožný. Takže prostě uvidím, no, pro mě je důležitý, ať mě nikdo z nich nevypne, ať mě nikdo z nich neutáhne na žádnou submisi, to bych bral jako zklamání. Ale prostě se tam prostě porvat a doufám, že to aspoň pak bude bitka, když už mi dojde fíza a půjde na mě čerstvý, víš, tak se aspoň rozbalí a něco. Ale nevím, tak samozřejmě bych to chtěl ukončit co nejdřív, ale nebudu se hnat, jakože bych se chtěl vystřílet hned v prvních 34, protože co když náhodou mi to tam nepadne a prohodí se, že jo, půjde mi čerstvý. I když jsou třeba o dva levely horší než já sportovně, tak když mi dojde fíza, tak prostě už jsou lepší, chápeš, takže to je... Ty jsi zmiňoval, řekl jsi na úvod, že jsi chtěl speciální zápas a teď toho trošku lituješ. Jo. Proč? Mě tady nebaví se mě asi něma sedět. Co tě na tom nebaví? Takže nebaví mě... Ten tvůj blbej ksicht, ty vole, s tou růžovou barvou na palici, co by ho tak asi nebavilo? Mě to poslouchat, ty keci, já už... A jaký keci, jako Ježiši Kriste, dva mega zábavní tejpci a co by ho na to mělo nudit, no jasně. Tam, ty nepočkáš, počkej, a jaký jakoby keci, počkej, ty si hraješ, jako na jakýho favorita, nebo jako na co si tady hraješ, že jsi jako, nevím. Teď jsem ti řekl, že ten zápas pade na pade, tak jakýho favorita. Okay, ale ne, jako máš tady úplně jako keci, jak kdyby já nevím co, počkej, tak si jdem dát do kleca buty, nebo my jdem po jednom, okej, a co jako, počkej, já nevím, ale ne, působíš tady, jak kdybys byl nějaký desetiletý fighter, co máš za sebou dva zápasy s dýlama, dva zápasy s dýlama. No a ty máš za sebou jeden zápas s DBILM a prohrál zóno Corleone, a kde je problém? Chápeš to? A teď mám třetí. No a teď máš třetí, a co? No. Chápeš to? No a kdybych třeba... jsem říkal, mě nebaví ty keci, nikdo neřekl nic o sportovním výkonu nebo nic takového. Ale ne, ty tak působíš, jako kdybys byl fakt profesionální fighter a úplně jakoby, dobrý, vyhrát může... Hele, víš, když vyhraješ, tak vyhraješ, protože jsi víc připravený než my. Hele, Corleone, jediný, jak vy můžete vyhrát, sakra, pardon, omlouvám se, jak vy můžete vyhrát, je, že si tam jeden z vás dvou sebou vezme montpáku. Doslova. Bych já třeba trénoval rok v kuse, tak tě vystřelím tam s bodkám. No, no určitě. To mi věř, tak uvidíme. Už tady domluvený zápas, ne? Nikdo neřekl nic takového, já ty vole trénuju. A tak ono je dobrý, že Corleone jako nebude trénovat rok, co si budeme? Hele, chodit na hamburger, na pivko je mnohem záživnější, než trénovat, že jo? Fika má všichni mlátí mě a to je jenom na 5 na 10%. To je dobře. Takže ty vole, abych si vůbec netroufal říct, že jsem profík nebo něco takového. Tady s těma kecma vůbec na mě nechoď. A když bys si měl ty vybrat, s kým bys si šel radši jako prvním, měl bys nějaká favorita? Se mnou. Jo, samozřejmě. Ne, mně to je asi jedno, protože Buky zase je lehčí, ale víc snese podle mě a Patrik má zase větší váhu, víš, takže to zase bude kdyby fyzicky náročnější, takže nevím. Jako je fakt, že prostě toho Patrika, když si ho zatáhne do druhého rohu, pryč od Bukise, tak si ho tam jednoduše zutahá, rozseká ho. Tak jak to udělal Pablo, jo? Mě to asi nějak jedno. Nevidím tam, že by pro mě byla výhoda, jako kdyby šel někdo první. A tak kluci naznačili, že nejspíš asi půjde teda Buky. Může to být hra samozřejmě, ale možná si tím můžeš nějak řídit. Co vaše tréninky, Jirko, kde trénuješ a s kým? Tak já trénuji ve Fightingu klubu Ostrava. Trénuji vlastně s Ivou Chlastinou, s Erikem Whiteem, s Martinem Prázdným, s Tanasem Skevopoulosem. Jo, všichni mají nějakou... Jo, Tanas vlastně na wrestling.
na grappling Ivo Chrastina, jo, takže jako mám plnou přípravu na MMA, takže já jsem jako vlastně připravený. Mám vlastně ještě vlastně kondičního kouče, který trénuje vlastně Baník Ostrava, takže já jsem v pohodě. Tebe v rámci této přípravy pro vás je velké zhazování, což je rozdíl oproti tomu prvnímu zápasu. Jak se trénuje, když nemůžeš? Hej, prostě já když vidím ty blejskavý záda toho Corleoneho, tak já si nemůžu pomoct, ale flitry a blejskátka jsou v mojí hlavě pořád zařazený do ženské garderoby, takže Corleone, dobrý, vole, dobrý. Ještě jsi měl vzít rtěnku, tyjo. Naplno jíst, nemůžeš se večer narvat do prasknutí. Je to jako, naposledy jsem tak vážil před 20 lety, takže je to jako extra, no. Ještě mě čeká, teď mám nějakých 91 kilo, ještě mě čeká 6 kilo, no. Takže hardcore. Nebude to jednoduché, zvládnout se to dá, ale chce to hodně odříkání. Přesně tak, no. Budeme držet palce. Žádná čokoláda, tak. Žádná vůbec čokoláda, no. Až v ringu, až kleci. Co tvoje tréninky, co tvoje příprava, jak probíhá, liší se v něčem třeba proti minulosti? Hej, prostě s ním je to jedinýmu v hlavě, tak docela zvláštně, když si borci říkají, co si může dávat, nemůže dávat. A opálený kluk mu řekne žádná čokoláda. Hej, prostě jsem jedinej, komu to zní jako velmi expresivně? Já jsem to nechal tak jisté, jak jsem to má stále s Jankom Hudákom, vlastně Spartakus Fight Gym, potom je tam Paolo Kurus, ktorý sa venuje Alešovi Kleinovi, potom je tam Miško Plesník, takisto postojarské veci. Čiže tá príprava sa vlastne nejak nemení, možno, že to moje nejaké nastavenie v hlave, že predtým som to bral, bol som to možno taký, že viacej vystresovaný a tak, a teraz to viacej užívam. Mm. Som to vlastne pochopil viac ako to celé, možno, že nejak funguje celé to je, vieš, že naozaj tie detaily tam dotiahuješ a tak a rozmýšľaš nad tým inak trošičku ako predtým, že to nebereš tak úplne, že vieš, že musím to vedieť, ale berem to trošku viac v pohode a tým pádom sa mi to lepšie robí a na tie tréningy sa teším. Predtým na tie tréningy som došiel, že do píče zas ma dobijú. A teraz, lebo proste, víš, čo deláš, a teraz presne tak, že už proste vieš, že už vieš, že tí fakt tí profi fighteri, čo sú tam, tak presne Honzi, idú na 5% a oni ťa zbijú, aj keď nechcú, hej. Ale ty, keď sa tomu učíš, to proste nedobehneš za ten krátky čas, tí roky, čo majú oni. A ja som veľmi rád za to, že tu možnosť mám pri nich trénovať a byť pri nich. Čiže naozaj navnímavam, počúvam, čo sa rozprávajú, hej, proste fakt pri takých ľudí, ako je napríklad Leoš Klein, ktorý sa priporia, že tam, že dá ti nejakú radu, niečo ti povie. Je to pre mňa čest a preto som rád, že tu vlastne môžem túto prípravu robiť na ten zápas. Když se... Akorát furt nepochopím, proč je tam prostě bukis takhle skroucený. A tady toto je takzvané madlo lásky. Jo. A to předurčuje přesně to, že nebude v té nejlepší možné kondici. No. Podíváme na kurzy, tak zatím ti sázkaři a bookmakeri věří, protože ty kurzy vypsali tak, že jsi byl favorit a stále si s kurzem 1,65. Týrko, oni byli v rovině. Outsider byli v rovině 1,9, 1,9. Aha, sledoval to. Takže sázkaři, jak jsme byli okay, na tom na tiktokce, tak bylo 1,9, 1,9 a hada si tam někdo nasázel, že? Takže sázkaři zatím teda většinově věří, většina Tanovi. To ta farba, že se opálí trošku víc, a teda vyšlo slunko a jsou větší. Já jsem úplně v pohodě, to vyhovuje. Takže klidně, ať tam je kus pět. Nebereš, nevnímáš to, nepřemýšlel tím tak, že lidi mi nevěří. Ne, vůbec ne, vůbec ne, já jsem tady tím v pohodě, já jsem úplně v klidu. A ty Natane třeba víš? Jo, jak komentuje Kačenka, no. Honzi Michálek, vítěz, Natan to samé u mě. Ano, ano, taky to vidím stejně. Taky to vidím stejně a budu takhle fandit při zápase. Původně byl vypsán Honzi jako favorit s kurzem 1,25, u vás přes 3,5 kurz na vaši výhru. Sázkáři to však otočili a spíše věří vám. Momentální dnešní hodnoty kurzu bylo na výhru Honziho 2,6, na vás 1,4. Co si o tom myslíte, Buky? Co si myslíš o tom, že vám sázkaři věří v tom zápase? Tak asi jako vědí, že viděli naše zápasy, si myslím. Tak pokud by viděli vaše zápasy, tak máte kurz tak 10, tyjo. A věří nám, protože viděli, jak říkám, no viděli nás asi bojovat, že jo, v kleci. Že jinak by nesázli na nás, asi. Nevím, já si o tom myslím to, že tam je hlavně hraje roli velkou to, že jdeme dva na jednoho, jakože se můžeme střídat, takže věří asi v to. Ale ty kurzy se tam mají třeba mění kvůli tomu, že třeba když někdo sází na nás, tak pak jako automaticky ten kurz jde potom jakoby níž nebo níž. Takže i z toho důvodu. Takže třeba na nás mohl někdo vsadit a podle toho jakoby pak ten jako kurz třeba... Tak to slyším poprvé v životě od tohohle člověka, rozumný uvažování. Nice. Padl jako. Ano, ale na druhou stranu mě jakoby překvapuje, že jsme favoriti, to jako neříkám, že ne. Jdeme tam, jdeme válčit, co se dá dělat.
Viděli jsme, že v prvním zápase s Roubíčkem, když se šli ale dva na jednou na Filipa, tak byl Filip velký favorit, Taskaři mu věřili a nakonec se ukázalo, že poradit si s dvěma soupeři, ačkoliv slabšími, každý jeden z nich byl slabší než Filip, ale byli najednou, tak... Tak dva jsou vždycky jako, víš co, jednoho kontroluješ a druhý kontroluje tebe, tak jako tam... To je prostě vždycky ten nefair fight, prostě ten nefair fight. Není tak jednoduché. Tady si pojďme ještě jednou připomenout, že ten zápas je vypsán jako dva na jednoho tak tým. To znamená, že s Honzím bude vždy bojovat maximálně jeden z dvojice, druhý čeká v rohu na plácnutí si, pokud si plácnou, můžou se prostřídat. Takový prostě VVEčko, no, jakože wrestling, víš jak. A ještě si tam vem tu židli a přetáhni ho tou židlí reálně. Na Honzího může jít čerstvý bojovník, ten druhý odpočívá a takhle třeba do kolečka, pokud je Honzí nebude dokončovat dřív, nebo pokud někdo z nich neukončí Honzího. Jo, Tome, promiň, že toho skáču, já jsem ti přinesl vajíčka, tak Honzímu jsem přines tady ještě domácí vajíčka. Promiň, že toho skáču. Já se po mě hodíš. Tě... Nehodím, já ti to podám, tak jsem ti přines sýr italský smradlový. Děkuju. Víš proč italský? No, proč. Třeba ti ho dojde. Myslím, že to nevím. Tyf, to je mastermind, to je Čekýho brácha, ne, tyjo? Jako nebo? Co je z Itálie společného? Ne, jakýho. Bývá přítelkyně z Itálie, že jo, tak jsem mu přinetalský sýr. Mám se smát teď, nebo co po mě? Ne, říct mi třeba dík. Tak jsem ti poděkoval. Jsem ti aspoň něco přinesl, jo? Ti poděkoval, já jsem nic nedolez, omlouvám se. Buky z čus malý. Přinesl mi toho vajíčka, že jo? Určitě. A vajíčka by byly lepší, ale děkuju. Aládžio, vyzýváme tě na 2v1. Je, proč mám pocit, že kdybych sečetl inteligenční kvocienty Corleoneho a Bukise, tak bychom se dostali na furt dvouciferné číslo. Můžu vědět? Honzi, u tebe tu otázku položím trošku jinak. Jak si myslíš, že ten zápas bude probíhat? Ty, tak jako můj ideální scénář je, že bude prostě první. Uvidím, že jo, musím to koukat prostě, jak říkám, fakt nejsem profík, že bych tam přeskočil přední, zadní, prostě vyplej a čus. Prostě já si to taky musím nakoukat všechno. Přední, zadní, vyploho, šouplo, zhodilo ho na svého parťáka, tak pojď ty. A to mi vezme fízo a uvidí, no, když tam neuvidím nějaký prostor nebo něco, tak to vezmu na zem. Máme i lokty a kolena, což jako jsem dostal jeden loker, už ho nikdy sežrat nechci. A, to jo, no, to souhlasím. No, doufám, že se neprohodí. Doufám teda, že kluci jsou aspoň sportovně založení, že na začátku si plácneme, jo, prohodíme si strany, tak jak se to normálně dělá. Děkuju. Jsem nastavený prostě v hlavě fakt psychicky, že prostě jdu se pobít, jdu se porvat. Když to padne dobře, když vyhraju, tak prostě super, když prohraju, vezmu si z toho prostě příklad, budu makat, každopádně další zápas. Těch nabídek je víc, já tam mám ty vole 150 čávů za den, vole, kteří na mě... Jo, určitě. 150. 250. 1000. Dělej výzvy a píšou mi samozřejmě. Takže jo, nevím úplně přesně, ale jako koho mám takhle jako vy na paměti, tak tam je, kterýmu jsem to slíbil, tak je tam známý jakoby z TikToku Mámovo kluk si říká, Patrik, ten se mnou chtěl zápas. Pak mi tam píše ty vole furt nějaký z Ostravy, který jako mi píše, že mě chce napadnout teďka na Ostravě. Milan Fedor, kámo. Milan Fedor, od něho mám denně 10 zpráv na Instagramu, na Facebooku. Těš se v Ostravě, já si tě tam najdu na hotelu. Já absolutně nechápu, tyjo, co brání těm lidem si prcnout tyhle ty spamery blbostí do bloglistu. Proč jako? Hele, na mě si člověk otevře zobák. Čus. Možná proto mám jenom 90, 100 lidí online. 80, jo? Jo, není to gadget, to cigá. To... A on jakoby, že si najde, a já jsem mu prostě na to odpověděl, že když jakoby udělá nějaký beef nebo nějaký video a clash to bude zajímat a přijdou za mnou, Patriku, vem s ním zápas, pojďme do toho, tak půjdu, jo, takhle. A pak samozřejmě, o co absolutně stojím, tak je odveta s Pablem v Brně. To by pro mě bylo to před mýma lidma, myslím si, že by to mělo velký ohlas na Moravě. Zdravím do Brna. To by myslím, že bylo hodně zajímavý, ta odveta s Pablem. A prohra tě pořád žere ještě? Ta prohra mě žere strašně moc, protože jak jste si všimli, já jsem tam prostě prohrál, takže jsem mu dal ten low kick, spadl, byl jsem na něm a ještě to jsem prostě dokázal. Ale vím, kde byla chyba, já už jsem na té zemi neměl prostě sílu, neměl jsem tam fizu, přetočil mě, vyhrál, já mu k tomu. Já jsem takhle napálený. Zdar lidi, f***te tady o tohle k***a, na ní nestáhnete. Všichni to dvěte na Bukyho, že Buky je friend, jenom sundá tohleto. A neměli nějaký tričko ve vyprodeji, aspoň někde, třeba v Lidlu něco? Machrovanýho d***ka!
Ježíš, Buky si k tomu musí přisadit. To je takovej šašek, tyjo. Papi, já mám palím. Hej, tak si normální. Tak jsem ho skladil, no, trošku, sorry. Je tohle normální? Ne, není. Není, no, tak jako Bukis jako je rozhodně člověk, který netrpí přebytkem intelektu a nějakým extra zvrásněným mozkem. To je prostě jako koala, víš jak. Mozek hladěvčky je kulečníková koule, takže co? Já mám moje tričko. Že, ale hezký tričko, hezký tričko. Já si plesknu ty vole, normálně. Hladit nepotřeboval. Promiň, omlám se. Dobře, pojďme to uklidnit. Mluvili jsme o odvetě s Pablem, že by tě stále zajímala. Buky, když ty si tak rozjetý a si vráží, tak řekni, co by zajímalo třeba tebe v budoucnu. Se může utřít. Tak já už si dlouho říkám, mě by zajímala odveta s Psycho Michalem, protože si myslím, že jsem byl poražený. S nima, vlastně jsem mu na konci dal tu hlavičku, že jsem se neudržel, pak ještě žil kop mezi nohy. A tady tu odvetu s Vikingem, s Psycho Michalem bych chtěl a myslím si, že teď už jsem v jiný formě, že bych ho i porazil. Určitě. Jasně, ty jsi v jiný formě. Mhm. To víš, že jo. Ty tam naznačil, a zdá se mi, že to proběhlo někde, že bych si chtěl odvetu i s Roubíčkem? No, jako naznačil jsem to, ale teď momentálně forma na to určitě není. Honzi, to by se třepou ruce, ty jsi nervózní. Honzíku. Jo, tak nechci teda někoho vysázet na kameru, víš, snažím se zachovat sportovně. Jsi nervózní, třepou si ti ruce, ty nejsi zvyklý na tlak. Ježíš Corleone, ty drž pisk, ty vole. Ty by, kdyby někdo pol ty tvoje třpitky vodou, tak budeš vyřvávat jak urvanej. Ale, ach jo, hej, toto je vyloženě pokus o cringe, o beef, o tu divočinu, tak jako na sílu. To je tak strašně průhledný, celou dobu je to v klidu a teď si řekneme pojď, teď tam nasadíme něco, uděláme cirkus. Já si na druhé straně říkám kvůli tomu cringy, kvůli tomu divadlu, Zlatej Snakes, fakt Zlatej Snakes normálně. To je prostě... Z ulice ty neznáš pouliční. Jsem zvyklý na tlak, ale pak jsem zvyklý. Corleone, ty rozhodně neznáš nic pouličního, tyjo. Takhle z vyzdobenej šašek nezná nic pouličního. Nic. Že se TikTokovej, kámo, hrozně kámo, TikTokovej, ale na takový nejsi zvyklý, to bude na chlapský ještě porazí TikToker. Jak? Ještě porazí TikToker, když ty seš takej ten... To neříkám, gangster, ale jak se ti třepou ruce, kámo, že trošku taková úplně situace malinká, ty jsi úplně vyklepaný, brácho. Jo, když za tebou přiběhne feťák, vole, v trenkách začne něco dělat. Co bys po mně chtěla, že tady vysázím? Nevíš, co přijde, že? Street, pojď, neboj se toho. Jak jsi tam měl, kdybych ho tady vysolil a třeba bych si ještě zlomil ruku? Právě bych vzal jednu a šel bych zemí, vole. Nebo bych si ještě zlomil ruku a nebyl bez zápasu. Máš tak? Za to stojí? Nevím. Co ty a případně zápas proti Honzimu v budoucnu? Já jsem byl na to nastavený od začátku, já jsem o tom věděl, o tom zápase, že to řeší, a jsme to teda řešili, že by to mohli titulový. Sedí mi to, že 7-7, jako si ty sám povedal, čiže já kludně ti dám na to ruku na to, na ten zápas, že já ho přijímám. Ještě teda prachy potřebuji dohodnout. No, ještě neber to tak. Samozřejmě. Je pravda, že ten zápas je v jiné váze. Já si myslím, že bude i poměrně dobře zaplacený zápas. Natán versus Honzi bude si myslím i jako hodně zajímavý. To bude o něčem. Ale to, jak ten zápas dopadne, taky hraje roli v tom, jakým způsobem se budou zápasy dál do budoucna skládat. Jirko, co ty? Co třeba právě, jak ty si ho nazval, Instagramový boxer? No, Instagramový boxer u nás, no. Zase, ten zápas měl být, jo, měl nastat. Zajímal by tě i dál do budoucna? Určitě, 100%. Jestli vyhraju, tak na další oslavě, jestli bude teda, věřím, že jo, tak bych ho chtěl. Tak jak dlouho trénujete, chlapi? Poctivě. Takže já se přiznám, že trénuju poctivě, jakoby takhle, když se takhle říct, já nevím, měsíc a půl. Takže tohle pohne s kurzama a hodně? Trénuju v Muay Thai gymu v Brně u Radka Roušala, Octagonu, zdravím Ruchyho, ahoj. Za což mu děkuju, samozřejmě ty tréninky se mnou jsou takové, jaký jsou, mám u něho soukromí tréninky, 4x nebo 5x týdně, je to pro mě jakoby fyzicky náročný samozřejmě, takže přijdu vždycky z tréninku, takže jsem KO, ale každý trénink je prostě pro mě takovej, že prostě furt se posunuju dál, hlavně mentálně, prostě už to není jenom o tom, že nechce se mi na ten trénink, že tam prostě budu dostávat a to, hlavně, jak říkám, je hodně krátký čas na to, taková je prostě taktika. Prostě musím se prostě připravit na tu bitku s ním, takže fíza, lapy, dynamika. A jak často trénuješ? 5x týdně. Tak já trénuju 3x týdně, o víkendu sparingy v neděli. A... 3x týdně, toho šivola. Já bych si tipnul, nechci nic říkat,
ale to je asi málo. No, takže ano, teď chlapci byli na chvilku favoriti na Fortuně a teď přesně tím, co řekli, tak přestávají být favoritama. A připravuju se od ledna, 3-4 měsíce. To je dlouhá příprava. Tak tady se dá čekat skvělá forma. Za tři tréninky týdně jako úplně nevím, no. Úplně bych neřekl, tyjo. Klidně každý jednu, Honzimu. Děti. Tyjo. No. Co to je? Já nevím, co bych ti položil za otázku. Co tam šrotuje? Chvilku to tam bude tak jako obíhat. A pak řekne Corleonovi ne. Tak zeptej se první ty. Není ti zima? Trošku jo, popravdě, ty vole, jak jsem politej. Co mu položíme za otázku? Kdy poletíš zase do Dubaje někoho vyhulit? Hej, proč jsem to očekával? Proč jsem očekával úplně stupidní otázku od Corleoneho? Nějakého šejka. To nevím. Jo, no. Asi v listopadu, když tam poletíme kupovat byt. Mm. Musím to vzít hodně pusou, no. Jasně, jo. A máš to něco ještě? Čeho jako? Z toho, jako někoho, když někoho vyhulíš. To nevím, ty vole. Nevíš? A ty asi jo, že jo? Já ne. Co to děláte na kameru? Si děláte? No. Počkej, jestli to je pravda, já nejdu. Jsi řekl, co jsi neměl. Počkej, co? Ale ne jako s týpkem. Jako se svojou, ty vole. Občas, co se svojou? Občas se podívám, no. Příprava je těžká. Teďka je to teda musím držet testák, že jo? Takže teďka, kteří slušně se neuspokojuju. A jinak jsem po večerech koukal vždycky na Bukisovo péčko. Ty koukáme. Já nejdu do kleci, bo máte p***a, vole. A ne, takže já na svojím pera, vole. Jsi natočil s týpkem, nebo to aspoň nevím. Přiznat tím oni, občas, jo. Přiznáš to, ale dobrý, to přiznáš. A dobrý? A už si do toho šel, už to podepsal. Já jsem na úvod tady zmínil, že je Buky mladý talentovaný. No a myslím, že to je obecně známo, tak proč ne? Okay. To byl dobrý deklas teďka. Sice takovej jako s malinkatým zpětným rázem, ale dobrý deklas. Mě otázka na tebe, jestli by si nahrával, nebo jestli by si točil s Lauberovou. To je tak se... No, to je dobrá otázka. Je to ono, já myslím, že jo, ne? Jako kdyby mi za to dali dobrý peníze, tak jo. Za 1000 úplně v klidu, ne? Za 1000, no. Ale za kolik bys natočil s klukem? S klukem nikdy. Za 10. Nikdy? Ale s Lauberou, jo, natočil bych. Za 1000 čeho? Korun. Čo? Rublu. Euro. To je kolik? To si děláš srandu, ale jako... To nemůže být tak hloupej, jako... Legit hloupej. Aby neměl představu, že prostě euro je cca 25 korun. 1000, víš, to se tak jako těžko počítá, ty jo, no. 25 plus 3 nuly. To je kolik? To je hodně. Euro kolik je? Ne, kdyby mi za to dobře zaplatili, jo. Kdyby za Uberovou natočil. Kolik třeba je pro tebe? Kolik zůstal za to vaše? Jestli to není tajný. Nebudu říkat. Řekni ne. Ano. Tam by chodili ty baby, to bylo super. Vy jste mě na to dali proti slunku. První. Ty stíny jdou takhle. Tady tím směrem. Jako fakt? Buky, druhá otázka na tebe. Jste rodina s Patrikem Žralkem? Nejsme rodina. Blbej je na to dost? Pardon. Že divákům si připadáte podobní? Jste brácha, no, je fakt, ne? Ne, jakoby jsme kamera. Ne, nemůžou být podobní. Žralok nemá bradu, tady ten má aspoň něco, jako je brada, i když se dá. Rádi tady, že známe se, bavíme se. Ale že by to byl brácha jakoby rodiny, tak to ne to, nejsme. O tom nevíš nic. Nevím o tom nic. Mm. Buky, poslední, třetí otázka na tebe. Kolik je 8x 7? To možná neznal vyvědět, ale. Tyhle. Dobré. No, a to kolik vteřin to trvalo, tak... Ale jo. Teď uvidíme, jestli padne jiné číslo. Patriku, jaký je tvůj body count? Tak je to myšlený jako body count. No, určitě to není myšlený tak, kolik lidí si odžil, ty hlavo. Ježíši Kriste. Kolik jsi měl hlavek? Tak. Nebo kluků. Posteri.
No comment. A to víc neumí, než řekl Buky právě, než to spočítal teď. Já nevím, fakt, to je fakt otázka, fakt nevím, nedokážu říct, kolik jsem měl. Holek. Jako v posteli? Ne, tyjo, na kafe, kolik si jich pozval. Kde asi jinde, no, tak jasné. Nevím, fakt nedokážu říct, ale asi tam bude, vole, trojciferný číslo. A na biceps taky zvedáš 300 kilo, ne? No a zároveň bych se chtěl zeptat Honze Michalka, kolik procent si věří, že rozbije tady ty dva? Ty, tak nevím, jakože vím, že je to pare na pare, prostě jako jsem uvědoměný tomu, že fyzicky... No to ty bych, to jsou takový ty politický keci, aby tam nezdvíhal nějaký vlny, ale hej. Fyzičku lepší než dva, kteří si můžou jít odpočívat, jako neudělám. Ale taky si věřím, že prostě mám na to je ukončit, aniž by se vyměnili. Takže jakože pade na pade. No jako jsou na tebe vsadit jako Haldu, takže to... OK, kam? Prodej barák a sačko. To dotlak. Žádný tlak nemám, teď dík. Rozchod v pohodě a teda se nejde. Asi tě najde. Ano, zdravím tady ještě jednou Huhu. Aha, Huhu, ahoj. Žutek? Nemyslíš vážně. Vypni se. Já ještě jednou chci říct, že fandím Bukimu s Patrikem. To jsme pochopili. A chci se zeptat, jestli by Buky šel do zápasu 2v2 proti Honzimu a Luktumovi, když Honzi se bojí. Už teď ti říkám, že bych do... Luktuma plus Honzi Michálek versus tadyhle Trouba a druhej Trouba. Tak to jako... No úplně nevím, no, jako... To bylo odvážný. A co se mně líbí na těch jako mírně obhlouplých lidech, že oni jako absolutně nevědějí a absolutně nemají míru nějaké sebereflexe. Jo? To nešel, kámo. Kde se bojíš? Jo. Ty jsi už utek? Nebo kde seš? Já jsem už někde poblíž. Jo? Tak počkej. Čekej. Zase víc. Čekej. Pojďte, chlapi. Tak proč to nechceš jít? Kolik máš skóre 0-8? Ale na skóre to není, ne? Ne, vůbec, jasně, ne, to není o skóre. No jo, ne, já nevím, kámo. To Tak to je podle mě očividný. Napravil. Ještě jednou? U tebe bych si ho určitě napravil s Bukim a s Lukumou. No, máš pravdu, no. Hej, Huhu a Bukis versus Honzi Michálek a Luktuma. To by byla dobrá sekaná, tyjo. Jako sorry, ale aspoň trošku sebereflexe by to fakt chtělo. Sebeuvědomění. Když jsi tlustej, hloupej, nepohyblivej a úplně v pasti, tak nedávej tyhle ty výzvy pro Boha. To je jako minule, když jsme se dívali, ten borec, co nedal dohromady větu, já ani nevím, jak se jmenuje, tak tam prostě nasype... Ne. Kdy máš bilanci 0-3? Ne, 0-5 třeba. 0-3, no. Ale teď bude 1-3. Jo. Tak přijď nahoru mi to říct. Fakt přijď, jo. Proč sem voláš, ty vole, když jsi tady? Kde jsi před chvílou byl tady nahej, vole? No jsi neutek, ne? Neutek. No, vidíš, tak počkej, já můžem, normálně to dohodnem, já jsem pro, jo? Přijď nahoru a dohodnem to. Okay. Tak díka, ještě jednou fandím, kluci. Fandím. Děkujem, dík. Dobře, Huhu, díky za zavolání, my se jsi, ahoj. Čau. Fakt utek, ty vole. Huhu se netají tím, že chce zápas proti Luktumovi. Myšlenka 2 na 2. Hej, prostě tak Huhu nemá put sebe záchovy, ale dobrý, no. Tak Kleš na to může jenom vydělat, že jo? No, tady ještě nebyla, ale už... Ale jako ve finále není to etické mlátit méně cené. Pro? Něco takovýho? Zubem? Totálně. Tak to je. Jdeme dál. Nechápu. Halo, slyšíme se? Klidně půjdu vzít prachy. Jako. Ahoj, jo, tady Terka z Prahy. Ahoj, na koho máš otázku? Chci popřát Lukášovi hodně štěstí a ať to vyhraje, že mu držím palce. Jo, děkuju moc, díky. Nemáš zač? Jasně, že nemá zač, když si mu nic nedala. Nemáš nějakou otázku? Třeba na Lukáše nebo na kohokoliv jiného? Asi ne, jenomže asi fandím Kimu a Patrikovi Corleonovi. Děkuju tedy. A... Děkujeme. To asi všechno. Dobře, tak děkujeme, mi se hezky, ahoj. Ahoj. I taci jsou mezi námi.
nějaká faninka. Jo, to byla... Já možná viděla film. To byla Bejvá přítelkyně, já si myslím. Takže to je ta z filmu. To je ta z filmu. My tě zdravíme, Terezo, ještě jednou. Věděl jsem tě tady. Počkej, jako chceš mi říct, že tenhle ten si není jistý, jestli s ním právě mluvila o holka, se kterou natáčel Buchy, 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 jo? Já mám takovej dobrý pocit, že kdyby tam místo Buky se posadili Trepku nebo něco jiného jednobuněčného, tak to bude vypadat stejně. Stejný styl konverzace, stejný styl komunikace. Go podle hlasu, myslím, že to bylo. Dáme si ještě poslední tři telefonáty. Není doposlat ten odkaz na toho Buky s OVPčko. Napíšou celou dobu, že dobrý PR a takhle. Koukneš, jo? Určitě ne. Koukneš, jo? Koukneš, ne? Za mě fakt nechám to pozvíká, no. A plánuješ něco dalšího, nebo teďka? Už ne. Proč? Já ti dám trojec. Já přehodím 5 kg. Ale čeho? To bude nějaké konkrétní měny. To nevíme nikdy. Středoafrický frank, nebo tak. Jedno jedinkrát něco natočíš, Viz Bukis, a veze se ti to po zádech, non-stop, sranda, a to je jedno malý setkání. To je blbost prostě. Za mě prostě talentovaný. Dneska nám ta telefonní linka vázne. Pojďme si dát poslední tři hovory dnešní. A... Hej, nenapadlo někoho se Corleoneho zeptat, jestli mu není horko. Jako u Natana to chápu, to je kluk z Afriky, ten prostě bude zvyklejší na vyšší teploty, ale... Tadyhle Corleone, ten maximálně tak bude zvyklý na méně práce. Jdeš na Slovensko? Z Bratislavy, jdeš? No, z Trnavy. Takže prespíme, pojďme zajet a občaká trénink. To si myslím, že je takový nejrozumější, nehrnout tu cestu na half kilometru a riskovat. Prostě v pohodě si odpočinout, ajde ráno, fresh, být cajk. Kámo, ta Ostrava bude dobrá, tam to zhoří, ty lidi jsou tam nastavený dobře, a fakt tam... se na tu atmosféru těším. A je to brutálno. Vidíme se v Ostravě už 22. Na gala večer v Ostravě se dlouho čekalo, fanoušci dlouho volali po gala večeru právě tam. A svědčí o tom to, jak se prodali lístky, protože spoustu z diváků nechtělo. A tak to po každý je vystřílený i hned ty lístky, což je jenom dobře, jo, jako to Kleši dělá dobrý jméno, že jo, lístky vystřílený i hned. A je to cesta k větším a větším a větším halám, což je jako absolutní pecka. Koupit. Dobře, pojďme na telefon. Vám to nefunguje, jo? Na něj. Halo, slyšíme se? Halo, slyšíme, ahoj Lesi. Ahoj, tak jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Krištof, zdravím z Kadaně a chci pozdravit svý kluky do Achimova. A mám otázku na Bukyho. Ano, posloucháte? No, já jsem slyšel, že prej fetuje, jestli je to pravda. Ale předtím jsem vlastně měl období, kdy jsem vlastně byl v bohnici, kde jsem se léčil, od té doby jsem to neměl. A řekl jsem i Honzimu, že klidně podrobím testy před zápasem. Aha, tak to dobrý. A fandím Honzimu, doufám, že vyhraje, doufám, že vypneš oba dva. Děkuju, kámo, děkuju. Tak ho vyhůl. Krištofe, vyhůl ho. Klidně. To bylo dobrý. To byl easy stěl. Kámo. Samý b***ka volaj, ty Cením, kámo. To je tak, když neoceníš ten správný stěr a prostě máš potřebu to održkovat ještě. Ale je fakt, že na Bukisovi se to muselo, tomu to trošičku ten mozek přiškvařilo, no. Hej, došlo vůbec Corleonemu, že to byl stěr jenom? Ne, asi ne, že? Ne, jo, na tu ty ne. Ano, se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Ahoj, já jsem Michal Čapek, volám z Hradce Králové. Dobrně. Měl bych dotaz na toho, to na ně není dotaz. Já jsem mrtě nervózně, jsem se dovolal. Každopádně chtěl bych pokračovat na nějaký Honzi Michálkoj, Natanoj a tomu týpečkoj vedle něj. Každopádně Bukis, ty pohul koně, ty jedna m***. Dobře, je před náma ještě jeden, poslední telefonát. Máme ho tady. Halo, slyšíme se? No čau Tomáši, tady Honza Rybka, ryba na sucho. Hele, Já bych chtěl Honzimu Michálkovi říct, aby nechal Hůha bejt, protože když na něj Honzi nalítne, tak si myslím, že Hůhu ani nenastoupí.
Já jsem čekal, co z toho vylezá, tohle bylo dobrý. Kterou mám v plánu mu provést, jo. A mám takovou otázku na Corleona. Posloucháte. Hele, Corleone, poslouchej. Já si myslím, že svůj zápas s Pablem už si měl. Co by si se utkal ty s Pablem proti mně? 2-1? No, klidně. Jako klidně za... bez plácání. Za ráz. Za ráz? Jak za nás? Co jako za ráz, 2-1, že na tebe půjdem oba? Za ráz, 2-1. Kámo, zas... ty vole, máš mě výhru, ale nad ním, ale zas jako tak moc si nevěř, to bys neměl šanci. Ne, já si věřím právě na tvojí úrovni, chápeš? Fakt? To... Já když jsem to... tomu otevřený, já do toho jdu. To by asi neměl šanci, no, to by asi nebylo úplně dobrý. Ale já nevím, jestli to nebude mít jako pro diváky takovej jako zbytečně odkaz, víš, jako že 2-1, že to je zbabělý, ale... Já si to... myslím, že by to byla férovka vaše suprova. Naše, tam bys dostal jak pes do minuty. No, do minuty bys to... byl do minuty. Poslouchej, na váhu už se blížím k tobě, jo. To si taky myslím, že jako by neměl šanci. Tomu bys věděl. No, tak to si to nevím. Já jsem chtěl říct, že čím víc kilo schodím, tak tím víc bolet to bude. OK. Si pamatuj, to okay. Už to nebude jako se 115. OK, jo? Tak pojď na 8-6 a pojďme. Tak nevím, jestli 8-6 dám, ale tak myslím si, že 90 dám. Pojďte tady přede mě, doprostřed. Přesně tak. Jsme borci, díky. A druhý dnešní stardown Honzi Michálek a Patrik Corleone a Buky. Dívej. Počkej, nedělej si blbosti. Takhle se tvář, počkej, nedělej si blbosti. Takhle se tvář. Takhle jsi budeme proti sobě stát. Takhle budeme proti sobě stát a buď ti vyjde sem, já tobě nebo ty mě, tak chápeš? Netřep se těma ramy. Corleone, co to je? Nebo tě trefím už tady, netřep se. Fakt? Netřep se. Fakt? Takhle to bude. Fakt? Takhle to tam bude. Zkus Buky, dej mi facku. Takhle to tam bude. Pojď ještě jednou, dej. Pojď. Pojď mi ho. Fakt, dej mi ho. Jo? Tak jo? Tak. Dobrý, panové. Okay. Jak ve školce. Děkuji vám, Sterdan. Přátelé, děkuji vám za sledování dnešního dílu. Lesi, taky díky. Natanovi fandím, Natanem je sympatický, každopádně musím říct, že proti Chárovi absolutně nic nemám. Tady byl totálně v klidu. Michálkovi fandím, Honzi Michálek na mě působí mnohem příjemněji než Corleone a Bukis, protože Corleone a Bukis jsou dva borci, kteří, jestli jsou někomu sympatičky, tak jako upřímnou soustrást, jako jasně, ale... toto byl nejklidnější, asi nejklidnější B4 až na takový jedno extempore a nebyl to ale nejnudnější B4, což je docela dobrý. Já to sice budu muset hodně prosekat, hodně prostříhat, aby tam nebylo všechno z tady tohohle, aby tam byly jenom nějaký zajímavější věci, aby to nebylo prostě komplet celý, plus pár nadávek vypípat, ale toto nebyl nudnej B4, úplně jako marnej. A nebyl cringy, což mě docela překvapilo. Byl takový spíš jako poslouchací, poklidnej, tohle si pustíš spíš jako podcast, takže vy, co koukáte na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch, že jo chat, že jo chat. A čekněte mi kofí. Za každou podporu budu mega happy, čekají tam na vás dárky, nějaký merch, nějaký drobnosti, na streamu to sami. Čekají na vás dárky, drobnosti, překvápka a tak dále. Mějte se, čau.